Spartanský národe, já tě vítám u dalšího dílu podcastu z Tribuny a jsem nesmírně rád, že na desátý díl přijala pozvání žena a máme tady Janu Peroutkovou. Ahoj. Janě, čau. ahoj. Díky moc, že jsi přijala pozvání do našeho krásného podcastu z Tribuny. Dneska je skutečně krásný. A Janě, ty jsi úspěšná moderátorka, a, ale vystudovaná si socioložka a nově i politoložka. O tom Díklad. všem se dneska budeme bavit, ale než se dostaneme k těmhle detailům, tak začneme u tvého spartanství. Pověz nám o svém spartanství, kdy a jak se zrodilo. Musím jít hluboko do historie, na základní školu, kde mě obklupovali hodně kluci, protože ne, že bych s nimi jako randila a tak, ale já jsem hodně sportovala vždycky. A všichni kluci, kteří sportovali se mnou, a my jsme vždycky před školou ráno chodili hrát fotbal, volejbal, florbal, basket, cokoliv, tak fandili Spartě. Já si vlastně nevzpomínám, že by tam byl někdo, jo, vlastně teď si vzpomínám na jednoho, ale většinou to byli Spartěni. A to byli právě kluci, který mě, ale nejenom mě, ale i holky třeba z mojí třídy, přivedli ke spartianství. Takže tamhle, takhle nějak to začalo v těchto letech cca 6. a 7. třída. Takže v letech, kdy většina Dívek, tvých kamarádek měla vylepený. Nevím, jestli to byly Backstreet Boys nebo jaký boybandy to byly. To budeš koukat, koho já jsem měla vylepenýho v pokojíčku. Byli, byl? byli to byli právě sparťani. Spartěni. Teď okay. se možná trošičku jako zastydím, jestli to bude poslouchat, ale já jsem všude měla Radka kováče. <laughs> protože se mi hrozně líbil a určitě se mu v té době i jako strašně dařilo ve spartě. A ještě on to byl takový trojlístek. My jsme s holkama, byli jsme taky tři holky a hrozně jsme obdivovali a tak, jako jsme si je mezi sebou protáčeli, byl to. Matušovič, Kováč a Hipšman. Tak to byla taková trojka, která se nám jako hrozně líbila. Já si teď vzpomínám na ty jejich melírky, na ty nagilované vlasy. No a my jsme z nich byli úplně pav tehdy. Takže žádný hvězdy světového showbiznesu, českého showbiznesu, ale, ale spartěni. Ne, spartiani A my jsme si ty plagáty hrozně střežili a s holkama jsme si i vyměňovali knížky, které jsme měli. A psali jsme si k tomu, kdo komu zrovna v té chvíli patřil. A taky si vzpomínám na jeden konflikt, kdy si tu knížku půjčili kluci a jenom trošku utrhli. A já už jsem to řešila jako na úrovni prostě s učitelkou, že tohle není možné, aby mi někdo prostě jako roztrhnul Spartianskou knížkou zrovna jako tam v kapitole mých oblíbených fotbalistů mezi těmito třemi kamarádkami zůstalo téma Sparty a do dodnes? Myslím, že ne. Byla to základka, my jsme se všichni z té základní školy jako docela rozešli, ale teď plánujeme sraz, tak si myslím, že si na to možná vzpomenem a připomenem si to. Ale myslím si, že jsem jediná, kdo na Spartu jako zavítá, kdo si udržuje ten kontakt. Být jsem tady teda dlouho nebyla, tak jsem ráda, že jsi mě pozval. Super. Takže víme, kde vzniklo a jak vzniklo tvoje spartanství díky, díky plagátům. Mm -hmm. A jak se potom vyvíjelo dál v čase. Kdy jsi byla poprvé na letné? Protože ty nejsi z Prahy. Nejsem a upřímně si na to možná asi ani nevzpomenu. Nevzpomenu se na první zápas, to se omlouvám. Ale vím, že se k němu schylovalo a to je teda bizarní příhoda. Já jsem chodila na kroužek náboženství, taky na základní škole. A tehdy jsme dostali lístky na derby. A já jsem v to jako... se dostalo ano, ano herby. jako vážně. Při nějaký akci. My jsme tehdy šli na nějakou pouť na Blaník. Je to, je, je to trošičku bizár. Ale tam jsme dostali lístky na Spartu a na Slávy. A já jsem, a myslím, že to bylo právě na letný. A já jsem to tehdy ještě ale nebrala úplně vážně, protože to jsem byla právě ještě mladší. Takže si pamatuju, že jsme to tehdy dali, myslím, že mimo tátovi nebo dědovi a jeden z nich jsem na to derby jel ale nebyla jsem to já. Kdyby to bylo pak už o těch pár let později, tak bych to byla určitě já, ale tehdy ne. A. ve mně se to fanouškovství asi nejvíc jako probudilo v momentě a možná bych si přála, aby to teda bylo zrovna s jiným jako fotbalistou, ale prostě byl to Tomáš Řebka, Kdy jsem jako ucejtila, že tam ta Sparta je. A to bylo v momentě, kdy můj bývalý přítel byl slávista. A my jsme spolu chodili na slávy. A já jsem vlastně tam byla někde poblíž kotle dokonce. Protože on měl permici. A Tehdy bylo to v Edenu, a tehdy slavistický fanoušci strašně, uh, vulgárně, včetně nějakých rasistických poznámek jak na jeho tehdejší přídelkyni, řvali na Tomáše mm -hmm. řepku. Hrozný. Já jsem si říkala, no to musí být šílený, jak ten kluk prostě odehraje ten zápas, nechápu. Ten zápas ale skončil, myslím, 1-0 pro Spartu a on tehdy přišel k tomu, k té tribuně, kde seděli ty nejzarytější fanoušci, slavistický. A takhle udělal na uši, říkal, tak pojďte ještě jednou, dělejte, tak co, co? Už to neslyším, aha. A, a já to jsem úplně vypadlo. říkám, yes, yes, dobře ty, dobře ty, teď jsem to pěkně vrátil. <laughs> a tam jsem si uvědomila, že mi to srdce buší prostě jako pro to Spartu. A asi si nevzpomenu, kdy byl tady můj první zápas, ale to už si myslím, že asi to bylo ve věku, kdy jsem tady možná byla až na stáži. No. Protože jak říkáš, já jsem jako nebyla z Prahy, takže to pro mě bylo takový, jako taková trošku jako no-go zóna vlastně semí. Takže to asi bylo v tom roce třeba fakt až 212. No. 12 a stáž na AC Sparta Praha. Než se stala ta mediální hvězda české hmm. televize, kterou si dnes? No, a byla tak bych jsi... tady. Já jsem si stoprocentně jistá, že kdyby nepřišla z nabídka z české televize, tak dneska pracuji pro Spartu. Jsem si tím stoprocentně jistá, protože mě tady bylo hrozně dobře. Aha. Jako fakt dobře. Já prostě to beru tak, že na Spartu se nechodí do práce. Prostě, já si myslím, že to máš stejně, když sleduju tvůj Instagram, že prostě sem nechodíš jako do práce. Možná, možná přijdou dny, kdy tě to tady nebaví, ale já prostě vidím, že to není normální práce. Jako sem se chodí s úplně jinýma emocema, sem se chodí s takovou nějakou lehkou nervozitou, s adrenalinem, s napětím. Myslím, že to není klasická práce a fakt si myslím, že bych tady asi jako skončila, ale bylo to stáž na pár týdnů nebo měsíců. Mm -hmm. Uh, – jejíž... Pojďme to to Rok 2012. – Rok 2012, já jsem byla, studovala jsem sociologii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a chtěla jsem nějakou brigádu. Já jsem potřebovala peníze. Jenže... Já jsem nechtěla dělat jen tak, co? Já jsem prostě prodávala nějaké sportovní boty, což bylo fajn jako finančně, ale nenaplňovalo mě to. A já jsem si říkala, není teď ten nejvyšší čas něco zkusit, risknout, něco, co mě baví. A, a drze... splagát, <laughs> na to si splagát. Přesně. A tehdy jsem si říkala, budu drzá a napíšu Ondrovi Kasíkovi mail, jestli někoho neschání na stáž nebo třeba i práci. On mi docela hned odepsal, že práci zrovna nikomu nenabízí, ale že na stáž ať klidně přijdu, že se domluvíme. No tak to byl sen, tak já jsem dorazila, on mi vysvětlil, jak to tady chodí, co bych jako mohla dělat, který práci bych mohla přihlížet. No a takhle to všechno vlastně začalo. Takže rok 2012, ty jsi tady byla na pozici v tiskovém oddělení. Je to tak. A zmínila si už trvalku na spartě. Koukala Ondru, jsem se do Kdo tady ještě byl v té době? David Pavlíček, David Pavlíček. Radek Baroň, Ondra Eisner, s těma já jsem vlastně i do terénu výjížděla úplně nejčastěji. Koukala jsem se jim pod ruce, nechávali mě tehdy dělat i docela podle mě tehdy strašně zodpovědnou práci. Pravda je, že třeba sociální sítě a Twitter byl v plenkách, ještě se tam dalo docela dejchat. A kluci mě pustili k tweetování z tiskové konference. Já si do dneška pamatuju tu nervozitu, kdy jsem seděla před novináři, měla jsem na klíně tablet a tweetovala jsem něco ve stylu Martin Hašek na tiskové konferenci AC Sparta Praha před utkáním s týmem XY, dvojtečka, udělám všechno pro to, aby jsme přivezli domů tři body, například. A teď já jsem to napsala a teď jsem to těm klukům ukazovala a říkala jsem: hele, je to v pohodě, není tam nějaká chyba a oni: Jo, v pohodě, jako odklikni to, není problém. Tehdy jsem tady vlastně dostala uh, značku, protože uh, každý, kdo tweetoval, kdo dával nějaké příspěvky na sociální sítě, tak aby bylo poznat to autorství, tak každý měl značku. A já jsem dostala, dostala tehdy značku JA, jako Jana. A ta mi zůstala do dneška, mám ji v televizi a přinesla jsem si ji vlastně taky ze Sparty. Takže já prostě, já jsem vlastně Sparta, já, já v sobě určitě mám ten gen, nepochybně. <laughs> To znamená, že ty, jakožto vystudovná socioložka, si poprvé do kontaktu s médií a mediálním světě, světem přišla tady na Spartě. Je to tak? Že dá je se to říct, tak? že Sparta byla u zrodu té stávající mediální hvězdy České televize. Je to tak. Byla jsem tady pár týdnů, pár měsíců, pak se mi ozvali z České televize, že by hledali a potřebovali někoho na takovou, řekněme, koeditorskou asistenční práci. A pravda je, že já už jsem si tehdy říkala, ale já už ty peníze fakt potřebuju. Takže jsem přestoupila, přestoupila jsem teda do České televize a tam jsem doteďka. Je to tak, ale jak jsem říkala na začátku, já si fakt myslím, že bych byla tady. Dostáváme se, řekněme, k druhému tématu a to, o čem bych rád s tebou mluvil. A to je spojení fotbal a ženy. Hmm. Jak si ty jako žena vnímala Spartu a vnímala fotbal v tom roce 2012, kdy si přišla, troufám si říct, do, do velké míry mužského prostředí. Tehdy tady byla asi už Martinka. Martina tady už byla, ale myslím si, že to byla snad jediná žena, kterou jsem tady potkávala. Aha. Na těch chodbách určitě. Možná jich tady bylo víc, ale Martina tím, že prostě byla uh, v rámci toho oddělení, tak s tou jsem se potkávala téměř denně. Dneska, když sem přijdu, tak mám pocit, že jste tady buď zavedli kvóty, anebo že jste je dokonce otočili, protože těch žen je tady dneska strašně moc. Což se mi líbí, že se Sparta chopila takovýchhle příležitosti a není to úplně tradiční, protože prostě fotbal je furt hodně mužský prostředí. Ale já musím říct, že jsem se tady cítila dobře. Myslím, že to bylo daný tím, že jsem vždycky byla a vyrůstala jsem ve sportovním prostředí obklopená chlapama. Můj táta ze mě chtěl vždycky mít trošičku kluka, i tím, že mě vždycky přihlašoval na různé sporty. Takže mě tady bylo jako hrozně dobře. A já si vzpomínám, že jeden moment, kdy mi bylo tak jako zvláštně, že jsem se jako styděla, bylo, když jsme byli na Strahově na tréninku a tam jsme měli dělat rozhovor s nějakým fotbalistou. A tehdy byl čas oběda a přišel Martin Hašek a říká, to jsme rádi, že tady taky máme nějakou ženskou, pojďte si k nám sednout na oběd. Takže jsem obědvala s A týmem, po pravici jsem měla Martina Haška, tak to byla čest, ale tam jsem se cítila tak jako zvláštně, protože jsem tam byla taková osamocená, ale bylo to strašně fajn. Bylo mi tady jako vždycky fakt hrozně dobře. Z toho roku 2012, to už byla ta generace, která o rok později získala double, tak nějaké hráče si vzpomeneš a kteří hráči ti utkvili v paměti? Tak určitě to Tomáš přikryl, protože to byl hráč, se kterým já jsem měla tu možnost dělat první rozhovor. Úplně si vzpomínám, jak jsem seděla v té tramvaji, ještě jsem na poslední chvíli, jsem rešeršovala věci, na co se ho zeptám. Byla jsem příšerně, ale příšerně nervózní. Tak na to si vzpomínám. Vzpomínám si na Tomáše Vaclíka, protože, a teď budu trošičku nekorektní, ale uh, seděli jsme tady na tribuně, dělali jsme s ním nějaký rozhovor, myslím, že před odjezdem, buď na nějaký zahraniční zápas, nebo jestli to tam bylo soustředění, teď už si nejsem jistá. A já vím, že jsem si tehdy říkala, no doprčit, oni ty fotbalisti vůbec nejsou blbí kluci, on je fakt chytrý tenhle kluk, tak na toho si vzpomínám. A pak si teda hodně vzpomínám na Manuela Pamiče, protože to byl kluk, který mě šokoval svojí skromností, pokorou a slušností, fakt v tom dobrým slova smyslu. On mě každý ráno, když mě viděl, přišel pozdravit, zeptat se, jak se mám, to jsem dělala včera a tak. Žádný nabalování, prostě byl hrozně slušný, skvělý kluk. Takže je to Tomáš Vaclík, který mu o pár let později může tvůj partner Kuba poděkovat, že si změnila pohled na fotbalisty a řekla si, tak ty stereotypy, které v rámci fotbalistů jsou tak všeobecně poplatné, úplně neplatí. Jo, já vždycky právě, já si připadám, že jsem jako obránkyně prostě fotbalistů, protože co si budeme i díky jako bulváru, ty stereotypy a předsudky se tohohle prostředí jako strašně drží a já tím, že jsem do tohohle prostředí mohla opravdu hodně nahlídnout, ať už jako skrz Spartu nebo právě díky Kubovi, tak vím, že to prostě není pravda. No, takže vždycky se vztekám trošičku a bráním fotbal a fotbalisty. Co pro tebe znamená tohleto místo, kde teď jsme? Letná stadion? No hodně. Já těch vzpomínek mám totiž strašně moc. Od toho, kdy jsem sem jako by místo do divadla chodila s kamarádkou a my jsme třeba, a to se opravdu někdy stalo, že jsme celý zápas prokecali. My jsme se vůbec nekoukali, ale prostě nám tady bylo hrozně dobře a byli jsme tady jednu chvíli jako doma. Pak si taky vzpomínám, že jsem přesně tamhle naproti chodívala na. Teď myslím, že to bylo. No, je možné, že to bylo nějaký předkololí Evropská liga, už si nespomenu, že je to hrozně moc let zpátky, já nevím ani, co to mohlo být za rok, ale jako, už si teda nespomenu na detaily, ale tehdy mi Sparta byla novým, novým přítelem, novou přítelkyní, protože já jsem se tehdy v nějakém v tom roce 2012 rozešla s přítelem a vím, že jsem nevěděla, jak naložit s tím prázdným volným časem, který mi najednou vzniknul. A já jsem si říkala, nic, prostě teď to budeš ty Sparto, kdo mi tady bude suplovat tyhle ty prostě volný, smutný chvíle. Takže si pamatuju, že jsem vždycky skončila v práci pozdě večer, ale strašně rychle jsem prostě sedla na bus, na tramvaj, do auta, už si nespomínám a hrozně rychle jsem přejížděla na Spartu, abych stihla ty zápasy a měla jsem tady svoje místo, takže mi pomohla Sparta. Pak si vzpomínám vlastně i na rok 2014, když Sparta oslavovala titul i vítězství v poháru, double. A já jsem se nějakým způsobem, už jsem pracovala v české televizi, přichomejtla na večírek a právě s klukama a s holkama, s Martinou, z oddělení PR, z tiskového oddělení, jsme nakonec skončili právě tady, a protože vlastně tady tribunu pod náma byly Tehdy speciální... se na této, před, na této tribuně předávala i trofej? Nebylo to je to tak, říští, byl tam ne? červený koberec Aho. a my jsme tam byli na něj se tak jako probudili ráno, odpočívali jsme tam a já jsem si říkala ty bláho, já jsem normálně spala na letní, já jsem spala na stadionu, tady jsem se prostě probudila na červeném koberci, Jako, co chce spartianský fanoušek víc než tenhle zážitek? Tak to bylo taky hrozně fajn. V té době, kdy jsi tady pracovala, tak si studovala sociologii a myslím si, že téma fanouškovství může být i poměrně atraktivním tématem z perspektivy sociologa. Byť vím, že ty se neživíš tím tím povoláním, který jsi studovala, ale. Ale jak hodně si, se mi hodně. Jak jsi v té době, kdy jsi studovala sociologii a dělala si na Spartě, vnímala to téma fanouškovství, které je pestré? které má, řekněme, nějaké extrémy, od řekněme, letargických fanoušků, až skutečně po ty, který tím žijou, pro ty, kteří tím žijou. A mnohdy to pro ně znamená to nejvíc v jejich životě. Tak bylo i to vnímání toho okolí a toho fenoménu fanouškovství pro tebe něčím, co si studovala, na co se dívala i řekněme z nějaký té odborné perspektivy. To je hrozně zajímavá věc, protože když jsi mi to teď připomněl, tak vlastně nevím, a teď zpětně bych to udělala, proč jsem se třeba jako nepřihlásila na sociologii sportu, byť jsem k němu měla tak blízko, ale možná Pravda je, že já spíš vždycky otvírám témata, které jsou mi třeba vzdálené, protože je chci poznat. Takže a i tím, že já jsem tu sociologii studovala na filozofické fakultě, tak já jsem si spíš vybírala uh, ty humanitnější předměty sociologie, náboženství u Tomáše Halíka a tak. Takže já jsem si tyhle ty jako v uvozovkách praktičtější jako stránky sociologie moc nevybírala. Teď mě to vlastně trošičku mrzí. Jestli jsem to tehdy vnímala, to už si nevzpomínám, myslím si, že možná ani ne. Tím, jak mi to téma bylo jako blízký, tak jsem nějak jako neměla potřebu ho ještě jako studovat. Nevím proč, nevím proč, ale teď, když mi to říkáš, tak mě to vlastně trošičku mrzí, protože, jak říkáš, fotbal to prostě není jenom sport, to je především jako společenský fenomén a není náhodou, že i my ve spravodajství nebo publicistice tohle téma hodně často otvíráme, Byť to teda vždycky musí být nějaký průšvih, aby se ten fotbal na obrazovky zpravodajství dostal, ale je to obrovský téma. Už se někdy k tématu fotbal, potažmo Sparta, dostala v rámci svých moderací, ať už v rámci Interview Plus, anebo v rámci klasických relací událostí, událostí komentářů. A jestli ano, jestli to vybavíš, tak s kým to bylo? Vybavím si to, bylo to hned několikrát. Vzpomínám si, že jsem ve studiu měla šéfa českého fotbalu, pana Petra Fouska. Právě s ním jsem pak na závěr si udělala trošku alegraci a říkala jsem, tak nikdy na viděnou, zase až by nějaký průšvih ve fotbale, tak tady jsou dveře otevřený, tak jsme si z toho trošku dělali srandu. Vzpomínám si na velký interview s vádou Šmicrem, což teda zase ten důvod toho pozvání byl kauza Berber prostě a situace na fačru, tím jsme to otevřeli a popravdě oni nejsou moc častí rozhovory, kdy si pozvete fotbalistu a pokládáte mu extrémně jako tvrdý hardcore otázky typu, tak kdo má jít dál, Berber a kdo dál koho byste, kdybyste tam byl, vyhodil. Takže to muselo být hrozně nepříjemně, ale bylo to skvělý rozhovor. Dokonce si myslím a troufnu si tvrdit, že to byl nejpopulárnější rozhovor v mojí kariéře, jako vážně, protože mě nikdy ještě v životě nepřišlo tolik reakcí, jako na Vláďu Šmicra. Přišly mi totiž reakce těch lajků, té neodborné veřejnosti, ale přišly mi reakce ze sportovních redakcí různých médií, z expertů na fotbal. Takže to mě hrozně potěšilo. Pak si vzpomínám na rozhovor s Tomášem Vaclíkem, i tam si myslím, že zrovna. Jeden z k tomu, osudových spartanů. Jeden z osudových spartanů, je to tak. Uh, I tam si myslím, že teda cesta k tomu rozhovoru vedla, a myslím, že to tehdy bylo po kauze George Floyd, hnutí Black Lives Black Life Matter, a tam jsme probírali vlastně otázku rasismu. A na podobné téma to bylo i s Teodorem Gebreselasiem i s ním jsme mluvili. Ale to už byl spíš takový jako společenčtější rozhovor, tak i s tím jsme probírali nějaká společenská témata, která prostě ten fotbal jako doprovázejí. Takže tohle byly asi čtyři rozhovory, na který si vzpomenu, že jsem vedla buď s představiteli fotbalu, nebo konkrétně i s fotbalisty. A bylo to moc fajn. Ale co se týče hostů, kteří v ten daný moment tam byli skrz jiné téma, politika, společenská událost, tak tam jste se nikdy nedostali a neodbočili třeba k tomu tématu fotbal. Protože mně přijde, že v zahraničí je ten sport, ať už to je fotbal, americký fotbal, lední hokej, možná výraznější společenské téma, ke kterému se člověk častěji nějak upíná a má spojenou konkrétní tvář s konkrétním klubem nebo sportem. A to u nás možná ještě trochu chybí. Hmm. Nebylo si, že byste někdy sklouzli úplně z jiného tématu fotbalu ke sportu? Bohužel na to nikdy není čas. Já mám co dělat, abych ty důležité témata vecpala do nějakého toho horizontu několika desítek minut. A na tahle ta témata většinou není čas. Ale kdy na ně je čas, je chvíle před vysíláním. A to je pravda. Že dost politiků za mnou vždycky přijde a řekne mi třeba: Vy jste Spartianka, že jo, vy, Sparti, vy fandíte spartě, já taky, že to víme, že to tak jako mezi sebou víme a třeba se pobavíme. A nebo za mnou dost často chodějí poslanci. Který říkají, pozdravujte Kubu, slyšel jsem jeho podcast, nebo pozdravujte Kubu, prostě on to tak hezky komentuje všechno, jako on se vyzná, já ho sleduji. Ja, ja, no, ne, ne, nebuďte slušná, řekně, řekněte jména. Ne fakt, jestli, jestli můžete zmínit, tak s kým jste se takhle bavili konkrétně o tom, že vnímali tebe jako spartianku, že oni jsou spartani? tak který, jména kterých politiků, jestli to můžeš říct? No tak vyloženě, vyloženě posedlej mým přítelem je Aleš Šuchelka z Hnutí Ano. To by nebylo, aby přišel do vysílání událostí komentářů a neřek, pozdravujte pana podaného, pozdravujte pana podaného. <laughs> <Okay>. <laughs> no, Vím, že tak je si, Patrik Nachery Patrik je sparťan, to je pravda, ale s tím si myslím, že jsem asi neměla čas si popovídat o fotbale. Ale teď si zrovna, zrovna vybavuju teda pana Juchelku. Já už nevím, jestli tam byl Mirek Topolánek a nebo jestli to byl Kalousek a on za ním přišel a říkal, to je, pa, to je paní od pana Podaného prostě, jo, jako víte to, víte pan Podaný a ten člověk, jo, já jako tak jako tuším, no, jako a on, on je úplně prostě, on je úplně posedlej tím <laughs> takže ho má rád, no na další se teď si nějak nemůže vybavit, nevím. nevím, nevím. Tak vydáme tady vládní politiky, taky na Spartě už jsem párka viděla, takže tuším, jako nejsem si jistá, který ministr fandí, kterýmu klubu pražskému ale tak jako tuším, vydáme tady včetně premiéra, že jo. Takže to, že ty politici stoprocentně mají fotbal rádi, o tom já nepochybuju. My totiž často si myslíme, že to jsou ty intouši a ten sport povrchně přece nezajímá. No není to tak. Vůbec ne. Vůbec ne. Za tu dobu, za těch 12 let, když jsi tady byla ve svém spartianském angažmá, tak se hodně změnilo i na Spartě. Myslím si, že obecně ten fenomén fanouškovský se dostal na neskutečnou úroveň. My tady rok vyprodáváme ten zápas. Když teďka sleduješ utkání Sparty a vidíš tu kulisu, tak... Um, jak to na tebe působí obecně, téma sportu a jako toho fenoménu společenského? Co může fotbal, potažmo sport nebo Sparta, dát společnosti? Hrozně moc. Já si myslím, že je to takový to lepidlo, že to prostě tmelí tu společnost, protože můžeš být fanoušek Sparty a mít kamaráda slávistu a prostě furt to bude fungovat. Můžete prostě vyrazit spolu, a aby tam ty emoce jako určitě do znační míry jsou vyhrocený, tak si myslím, že je to něco, co prostě tu společnost dokáže jako smelit. Mm. Protože mně přijde, že jsme v té společnosti, kde je spíše zběžnější, běžnější hledat to, co nás rozděluje, ale tady to je přesně ten magnet, který přitahuje úplně různé skupiny obyvatel, sociální, ekonomické. A vlastně v současné době bych si trofo říct i, i genderový, i v rámci genderu, protože ty jsi zmínila, že když jsi tady začala Raspartě, tak si tady byla ta ojedinělá, nebo s Martinkou ojedinělá, ojedinělá růže. A teď, když člověk vidí tu vyprodanou letnou, tak tady je strašně moc žen, dám, dívek, i mladých. Jo, že tohle se ohromně proměnilo. A sama si naznačila nějaký ten stereotyp a nějaký stereotypy, se kterými se sama přišla na fotbal. Tak jak si myslíš, že se mění ten stereotyp vztahu fotbal a ženy v téhle době? Hrozně moc, hrozně moc. Nejen, že se ženy zapojují jako dochodu vlastně těch jednotlivých klubů a Sparta je toho úplně skvělým příkladem a myslím si, že to takhle třeba bude i napříč kluby minimálně, jako tady v Praze nebo uh, v Čechách. Ale zrovna ještě než jsi mě oslovil do tohohle podcastu, tak jsem přemýšlela, že bychom mohli s mýma holkama, protože já mám dcery, taky fandí Spartě, teď jsme jeli kolem billboardu, ještě když, než byl fotbalista roku, tak já jsem říkala, jo, je to je fotbalista roku, bude taková událost, to bude v televizi a tam je pozvaný táta, bude tam. A Johanka říkala, No, já si myslím, já mám jasno. Podle mě vyhraje jako Krejčí, určitě určitě. Tak skoro se trefila, jako tak, tak to jsem byla tak jako pyšná, že prostě jako ví, že se orientuje. Tak jsem si říkala, kdy já jsem zase vezmu. Jenže nechci vás otravovat s lístkama, protože vím, že vždycky, když se daří, tak to je zaplněná schránka, kolik telefon lidí zvoní, se sem chce dostat. Telefon zvoní. Takže jsem nechtěla být taky takhle nezdvořila. Tak jsem si říkala: hele, tak já vyrazím prostě na ty holky. Protože když jsme tady spolu moderovali. Uh, Derby, Lenský, holčičí, derby, tak to bylo prostě hrozně fajn. A já jsem si říkala, hele, a tohle je oblast, tím, že já jako k tomu mám blízko, k feminismu a obecně prostě bojuju za ženy, aby se víc prosadili v jednotlivých odvětvích, tak jsem si říkala, jo, a to je totiž to, co ty holky podle mě strašně potřebujou. Jasně peníze, jasně nějakou prostě podporu ve formě firem, aby se to prostředí obecně zprofesionalizovalo. Ale potřebují hlavně fanoušky, aby se to všechno nalepilo na to. Tak prostě potřebují mít lidi, kteří sem půjdou. A já jsem si říkala, tak já to udělám, já prostě jako chci se jít dívat na ty holky, podpořím je v tomhle. A myslím si, že to bude teď asi to nejdůležitější v tom jako holčičím fotbale. No. Jak si to tvoje holky užily? No my jsme nebyli, my jsme Mr. ještě nebyli, my, ještě krátce předtím, když mě oslovil, tak já jsem říkala, já jsem hrozně chci jít, tak my jsme tady byli spolu, že jo, na, spolu, my dva na tom holčičím derby a mi to přišlo jako strašně fajn a No, chci je vzít. Dresy máme už nakoupený pro holky, takže musíme se vyrazit. no. Myslím, že se nám tady podařilo to téma otevřít, že teďka uh, ambice na to uspořádat ještě větší derby má slávě, takže hodili jsme tu rukavici na druhém břehu. Tady je správně taky spousta zvedlej. předsudků, protože já se setkávám s tím, že spousta jako většinou teda mužů, protože jsou náročnější, protože sledují ten chlapský fotbal, tak říkají, hele, na to se nedá dívat, to je pomalý ty holky neběhají. A já si myslím, že jako nejzásadnější, co můžeme udělat pro tu profesionalizaci ženského fotbalu, je to, aby jsme se odprostili od těch předsudků, aby jsme prostě kdo si myslí, že holky běhají stejně rychle jako kluci, že to bude mít stejnou dynamiku, tak je prostě hloupej, protože takhle to být nemůže. Teď holka a kluk, tam se to rozchází někdy v 10, ve 12 letech prostě, pokud jde o tu fyzickou stránku, takže je naivní to prostě srovnávat. Měli bychom si, myslím, o od toho odprostit. Ten ženský fotbal je jiný, ale je dobrý. Já jsem vlastně vždycky hrozně překvapená. Já si pamatuju, potom derby jsem přišla domů a říkám Kubovi, no tak to bylo maso, jak ty holky do sebe umějí zajet. Já jsem se úplně bála, já jsem se normálně bála víc než v tom chlapském fotbale. Takže to byly, to byly tvý věmy z toho ženského derby z pohledu hráčů a ty už si zmínila i svý věmy jakožto faninky, že jste semka chodili s kamarádkama v době, kdy jsi spotřebovala s někým pokecat, najít nějaký nový téma. Tak co všechno podle tebe může dát fotbal faninkám? Protože furt to vnímám, že to je v úvozovkách, nějaký to netradiční prostředí pro ženy tak každý si tady asi najde to svý. Budou tady holky, které půjdou na lov, prostě budou tady holky, které budou chodit za hezkýma fotbalistama, protože se jim prostě líbí a je to takhle úplně v pořádku. Budou holky, který to budou mít podobně jako já, který prostě v sobě to fanouškovství třeba mají od malička a ten sport je zajímá jako takovej. Budou to holky, který se prostě kolem toho fotbalu točej pracovně a já vím, a mám jich kolem sebe strašně moc a zajímá je to prostředí, ať už jde o marketing nebo o cokoliv dalšího. A Chtěli by tady hrozně moc pracovat. Takže já si myslím, že každý si tady najde to svý. Teďka nastal i celkem, když jsi zmínila to mediální prostředí, tak nastal i za mě správný boom toho, že stále více dívek je v roli reportérek, možná se brzy dočkáme i první komentátorky. Je to něco, co by tebe lákalo? Byť vím, že ty jsi teďka na tom pomyslném Olympu. Asi není v tvé profesi něco víc než moderovat hlavní relaci, relaci událostí ale je třeba i svět fotbalu něco, co by tě uh, zajímalo. No bene, když tvůj partner uh, Kuba... Hmm. To bych mu fušovala do řemesla, a podle mě by se mu to dobrá nelíbilo. Podle mě by se mu to nelíbilo, on by mě sekal za všechny věci, protože on je jako hrozně poctivý a fakt jako dbá na každém detailu a určitě by se mu to nelíbilo, jako že já jsem jako relativně like, protože on, když mi doma popisuje jednotlivý zákroky a co se jak stalo a někdy to mám fakt jako i s ukázkou, tak uh, ne, to, to, by asi to by neklapalo naopak, si myslím. Já už jsem pár takových nabídek dostala, i do televize. Konkrétně v rámci sportu. I fotbalu přímo. Mm. Uh, nemyslím si, že bych byla špatná, ale prostě pro mě je ten fotbal koníček, záliba, něco, co já si nechci jako zvošklivit, něco, co chci, aby prostě jako v té mojí hlavě a v srdci zůstalo jako pozitivní a na co se budu extrémně těšit. Takže já jsem to nikdy nepřijala, takovou nabídku, byť v jednu chvíli jsem s tím teda hodně, ale hodně koketovala ale zůstanu u toho, že když se mi ozvete vy, tak já ráda přijdu, ale víc do fotbalu asi fušovat už nebudu. Já jsem měl tu čest společně s tebou uvádět ženské derby, oslavy loňského titulu a taky gala večer 130 let. Tak jak jsi tyhle ty akce užila a čím je pro tebe specifické, speciální, i s tím, že jsi tady nějakou dobu dělala být stále součástí Sparty? Mě to hrozně těší, mě to hrozně těší, že po tolika letech vy byste určitě mohli sáhnout po mnohem větší celebritě, po někom, kdo má stovky tisíc followerů na Instagramu a hrozně mě těší, že je pro vás to fanouškovství tak strašně moc důležitý, že sáhnete jako po mně, takže já jsem vždycky strašně nadšená, do nějaký míry i překvapená, že to furt tak je, i když já vás tady, některý z vás znám jako velmi dobře, takže vím, jaký jste, takže by mě to překvapovat nemělo, ale vlastně mě to vždycky překvapí a strašně mile. A ty oslavy jsem si užila hrozně moc, protože tam to bylo hodně o tom fanouškoství, co si budeme jako povídat. Tam jsme si to užili jako náramně. Hosté, kteří tam byli, legendy, kteří tam byli, a současní hráči. Bylo to prostě víc než jenom párty. Já si vybavu, že my jsme nám přišli trochu později, než jste plánovalo. Když jsme tenkrát byli, to bylo na té nalávce. lávce. Tak jak si vnímala ty titulové oslavy, když si nemohla být tady na stadionu, nemohla si být ani na té plánila, ale čekala si tam jako na nás, tak popiš nám ještě tu atmosféru, jaká tam probíhala. Divný, protože... bylo to strašný ticho, tam vůbec nikdo nebyl a já a my jsem se tam se prostě snad o půl hodiny na Čančana, co o půl hodiny, já jsem tam čekala celý večer, na Čančaná jsem se prostě těšila, kdy už konečně dorazíte. Vím, že jsem tě zahlcovala sms -kama, kde už jste a jaký to bude. Měli jsme přece připravený nějaký náš scénář, který s vaším příjezdem totálně padnul. Byl to chaos, byl to punk, ale já jsem si to hrozně náramně užila. Tedy si právě vzpomínám na Láďu Kričiho. Trošku mě našla, protože říkal, paní Peroutková, chtěla byste si taky zkusit tu medaili? A já jsem říkala, jaká paní, jaká paní, jako, jako se to prostě jako otočilo. Uh, no, takže fotku se zlatou medailí mám, v těch fotek mám hodně, bylo to, bylo to jako náramný, bylo to spontánní, obrovský zážitek. Takže máš minimálně dvě krásné vzpomínky. Spojený s mistrovskými oslavami. No Rok to, 2012, no to teda, teda. kdy jsi tady v podstatě asi otevřela projekt Letenské noci, kterou tady máme teďka pro děti. To jsem ani nevěděl. A... Víš, tak já myslela, že budu jeden z mála lidí, kdo bude mít tohle zkušenost, ale tak už i děti teda můžou. Dobře, dobře. No, tak teď už je mi prostě přes 30, tak už si to nemůžu dovolit, takže tam už jsem byla za seriózní dámu při posledních oslavách, ale. Bylo to prostě báječný. Vždycky to na mě hrozně jako dejchne. Vždycky si vzpomenu na to, když jsem sem šla poprvé na tu stáž, jakou nervozitu jsem prožívala při jednotlivých zápasech. To je prostě něco, co v práci taky jako málo kdo zažije. To jsem si taky vlastně jako užívala, ale byly to nervy, byly to nervy. To jsou krásné vzpomínky a já se moc ani těším na nějaké budoucí zážitky, nejenom ty společné, ale jakékoliv tvé zážitky na tomhle tom posvátném místě na letné. Já ti moc díky, že jsi na nás našla čas. Děkuji za pozvání. A těším se zase brzy na letné na a stejně tak i s vámi, Spartanský národe. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj.